Ahoj. Ahoj, ahoj. Čau vás. Dobrý, jdeme na to. Můžem. Tohle je Gabča Heclová. Čau vás. Alias, jak se jmenuješ na tom YouTube? Gabriela Heclová. Ahoj, já jsem Gabriela Heclová. Aha. Je mi 16 let a studuji na Pražské konzervatoři. O tuto roli bych měla velký zájem, protože mě toto práce naplňuje. Prosím tě, otázka number one, která každýho zajímá, a můj táta je na ní už úplně alergický, když ji jako slyší v tom mým pořadu. Jako jo. Jaký jsi měla vize, když jsi byla malá, co jsi chtěla být? Já si pamatuju, že jsem chtěla být popelář, protože se mi hrozně líbilo, jak umějí točit těma popelnicema, že? To je klasika. Mm-hmm. No, to chtěli být podle mě úplně všichni. Potom jsem chtěla být princezna samozřejmě, taky klasika u holek. No a pak přišla chvíle, kdy už jako na základce, to jsem chtěla být veterinářka, doktorka, floristka, zubařka, pak nějak jako herečka, zpěvačka, tanečnice. A vlastně úplně první jsem chtěla být herečka a zpěvačka. No spíš zpěvačka teda, zpěvačka spíš. Kam jsi odešel? Proč jsi odešel? Nevím, jsem se lek toho zubaře trochu. Teď jsi v létě točila seriál Svatby v Benátkách. No, ještě točím teďko. To ještě bude pokračovat? Ještě to bude pokračovat, no. Tak se koukneme na ČSFD, kolik to má procent, mě to strašně zajímá. Já vím, že jsi s Komínem tam měla nějakou scénu hezkou. Ano, ano, s Honzou Komínkem tam jsme měli jako ostřejší scénu, no. Já chci, abychom si dnešek pamatovali i za 100 let. Aby to bylo něčím neobvyklý, víš? Ale teď to bude neobvyklý, když je to poprvý. Fixy? No jasně. Napíšeme si něco navzájem na záda a potom si to přečteme. Tak ukaž. Svatby v Benátkách 2014, 29%. Neuvěřitelný. Má to víc než počátky aspoň? Jo. Jo, má? Jo. Krása. Baví tě to? Baví tě to? Baví mě to. Jo. A s kým jsi tam největší kámoš? No, tak je vlastně tím, že tam nemám nikoho k sobě, takhle. Komín, ne? Komín už tam netočí, on už tam skončil. Jo, tak on si s tebou dal tu postelovou scénu. Přesně, a zase šel vodům dál. Tady mi přišel můj spolužák Zdeněk, který byl. Zdenda Piškula z 8. dílu, opět v generaci. Čau, Zdenda. Třetí bratr. Bavili jsme se o tom, kolik má víc procent na ČSFD, mají víc procent Svatby v Benátkách. Než doktoři z počátku. Oh, damn. Tomu se nebudu vyjadřovat, jo? Já jsem bratr Matěj a když nad tím tak uvažuju, tak vlastně ani nevím, co bych tak o sobě řekl. Nerozhodnej je. Takový mouchy sněste si mě, to není pěkná vlastnost. Myslíte? No dobrý, co, jak se máš? Dobře, super, krásně. Gabča se má jako určitě skvěle. Já vím, já jsem s ní byl celý, ježiš, točíme celý nový, den dneska. Točíme nový díl. No hele, já vás nebudu rušit. Ahoj kamero, ahoj Filip. Ne, řekni ještě něco, aby to nahnalo tu sledovanost. Jo, jasně. Třeba chodím na lokopedii, no, vy slyšíte to, jo? Na logopedii, mám stabil, tak třeba cvičím blililil. Spokojený, dobrý, aspoň takhle ne. Tak dobrý už, čau. Jo, prosím tě. Nazdár. Čau, čau. Takže taky studuješ teda konzervatoř? Ano, tady je za náma hned přímo. To je umprum, ne? No a z druhé strany je konzervatoř taneční a ještě je tam na rejdišti. To jsou moje dvě školy, které studuju. Ty studuješ dvě školy najednou, nebo? Ne, studuju jednu školu, ale ona má dvě budovy. Aha. Je to škola, která mě baví, protože dělám to, co mě vždycky bavilo a doufám, že bavit bude. A to je co teda? To je to herectví? To je teda zpěv, herectví a tanec. A jak bylo dneska ve škole? Dneska ve škole, tím, že 2. září, tak bylo ještě přijatelně. Takže abychom se dostali k tomu YouTube, protože to děti bude zajímat, že jo? Takže co tam vytváříš na ten YouTube? Udělej si reklamu. No, já vlastně ani nevím, jak bych to pojmenovala, tu svoji sekci. Je to něco jako beauty a vlogy, všechno dohromady. Jakože, co mě napadne, to natočím a i let's play jsem chtěla točit jednu chvíli. Dokonce. Z jaký hry, prosím tě? Hele, to jsem právě na to jako nepřišla, co by bylo tak atraktivní jako pro ty lidi. Had na telefonu. Jo, ten je dobrý. Ale já ho nemám, bohužel. Ne, škoda. Že mám trapně iPhone, že tam není. Máš iPhone? Zajímavá věc, dámy a pánové, jo, což je potřeba říct.
že všichni ty herci, co jsem tady měl, vždycky mají iPhone, prostě vždycky. Protože iPhone je nejlepší. No, ale pak jsou tady takový ty, který by ho chtěli a nemají na něj, to jsem já. Ty no prostě, který prostě točí tady Bčkovej pořad a prostě nejsou ty herci. Prostě YouTube tak, money, tak znáš to. Žádný iPhone prostě není. Jo, a jak ti napadlo teda točit videa? Já vlastně ani nevím, ale nějak jsem se seznámila s Terry, a.k.a. Terry Blitzen. Ahoj, ahoj. Čau Terry. A mě už to jako napadlo dřív, že bych mohla začít natáčet, ale nějak jsem se vždycky jako bála kvůli základce, že jo, na té základce mě moc neměli rádi. A jo, takže tak jsem se bála a vlastně až nějak teďko na konci prváku jsem začala točit. A proč neměli rádi na základce třeba? To by mě zajímalo. Já to nevím. Já jsem byla taková jiná asi, no. Proti ne, jako... Víc mě zaujalo v těch videích tvých? Ty máš hrozně podobný hlas jako Johanka Krtičkovic. Ježišmarja, ale úplně vůbec, stejný. Vůbec. Úplně, teď je to úplně stejný. Já si nemůžu máme pomoct. Podobný hlas, no my máme obě takový jako hluboký hlas. Ahoj všichni, vítám vás u dalšího videa a tohle bude Ask Gabča. Tady vypadni. Ahoj, vítám vás u svýho videa a tohle bude 25 faktů o mně. Jdeš jí volat, jo? No ahoj, ahoj, tady Gabča, my točíme generaci Y a prý máme úplně stejný hlas, tak ti chtěl zavolat, aby to potvrdil. Ne, nemáme úplně stejný. Že ne, já to máte říkám. Totálně stejný hlas, máte nejvíc vůbec stejný hlas. Vůbec. Ale ne, kámo, to vůbec, jako vůbec. Kámo. No máte vůbec, ho... nemáme. Objevíme, no. Že nemáme, takže je dobrý. Ne, fakt ne, my to víme, hele, on... dojde mi kredit, už nemám na to, už konec, Johanko, ahoj. Konec. Čau, Johy. Čus. Vaříš? Jo, vařím. Jo, vařím. Co? A docela ráda. Pozor, já třeba nejčastější moje jídlo, které jako dělám, je kuskus s kuřecím masem a zeleninou. Ale tím, že ho jako kluci moc nejedí, tak to pro ně není tak atraktivní, no, takže... Kuskus je dobrý náhodou. Je dobrý, že jo, ale prej, to je moc zdravý, Teď to byla Johanka. Jak se zeptala, jestli byl dobrý, tak to byla totální Johanka. Ne, má úplně jiný hlas s Johankou. Tak přátelé, tohle byla generace Y s Gabčou Heclovou. Děkuji. A měj se. Já tobě taky. A krásně. To už je nebylo slyšet, Bylo. Čau. Ahoj. Jak se má? No výborně. A to ne. Dobrý, v pohodě. Nice. Mám jej nespoň. Točil jsi to, Karle, doufám. Běžte se někam umýt ruce. Okamžitě jdu.